Donny van de Beek. Hráč, který je v posledních dnech dost řešen a na paškál si ho vzali i legendární hráči jako Patrice Evra, Marco van Basten a Gary Neville. My se na jejich prohlášení dnes podíváme a řekneme si něco k pozici van de Beeka v Manchesteru United. Marco van Basten prohlásil: Donny neměl do United chodit. Když jste dobrým fotbalistou, chcete hrát každý týden. Pro hráče jako je on je doopravdy špatné odehrát 6 nebo 7 zápasů za rok. Úplně mu to zničí rytmus. Vím, že vydělává více, než nakolik byl zvyklý. Ovšem jako špičkový hráč musíte být sebekritičtí a vyhlížet nové šance, když přestoupíte do velkého klubu. Donny si měl počkat na lepší nabídku a přestoupit do jiného klubu. A pětiletý kontrakt? To je úplný nesmysl. Pak nemáte chodit do Manchester United, ale počkat si na jiný tým. Musíte chtít hrát každý týden. Takový klub je pro vás špatnou volbou. Pak tu máme ještě prohlášení Patrice Evry a Garyho Nevilla, která jsou sice o dost kratší, ale také dost výstižná. Patrice Evra. Nic proti němu, ale proč ho United kupovali? Všechny zápasy sleduje jenom z tribuny. A Gary Neville ho jen doplňuje. Sám si musí myslet, co tady vlastně vůbec dělám. Já se všemi třemi prohlášeními naprosto souhlasím. Van de Beek v Manchesteru plní pouze roli náhradníka a zatím moc herního prostoru nedostal a vypadá to, že ani nedostane, protože v konkurenci Pogby a Bruna to bude mít extrémně náročné a tím vůbec nechci zpochybňovat jeho kvality. Já si myslím, že Donny je skvělý hráč a v Ajaxu to potvrzoval, ale přestup do United je prostě krok vedle. A to nejenom z jeho strany, ale i ze strany vedení Manchesteru. Donny ho v Manchesteru vlastně vůbec nepotřebovali, ale i tak za ní vyhodili 40 milionů euro, které mohli použít na vystužení defenzívy. K Donnyho malému hernímu vytížení se vyjádřil i kouč Rudých Ďáblů Solskjaer slovy. Každý hráč, když přijde do nové ligy, tak potřebuje čas na aklimatizaci. S tím se dá určitě souhlasit, ale zarážející je to, čím to doplnil. Solskjaer prohlásil, že to, že ho nemusí využívat, poukazuje na kvalitu a šířku kádru. Ale s tímto tvrzením já už nesouhlasím. Absence Van de Beeka v zápasech není tím, že by United měl nějak široký kádr, ale tím, že se do zálohy Manchesteru absolutně nehodí, nebo spíš, že ho Solskjaer nedokáže kvalitně využívat. Donny byl zvyklý hrát jako úplně ten nejofenzivnější ve tříčlenné záloze, nebo jako ofenzivnější ve dvoučlenné záloze. Ale vždycky měl vedle sebe buď jednoho hráče, nebo dva hráče za sebou, který za ní odmákali defenzivní část a on se tak mohl soustředit na ofenzívu. V United je ale situace trošku jiná. Nejofenzivnějším hráčem je Bruno, ale ani on za sebou nemá dva dříče. Má za sebou Pogbu, který je kreativním hráčem, a McTominaye nebo Freda, kteří se starají o defenzivní práci. Ve středu zálohy se tak může zdát, že pro Van de Beeka nezbývá místo, leda že by posadil Bruna, ale to je hodně nepravděpodobný. Ale já si myslím, že je tady ještě jedna varianta, a to, že vedle sebe bude nastupovat Pogba a právě Van de Beek a nad nima bude hrát právě Bruno. Tahle záloha by možná byla hodně ofenzivní, ale Van de Beek je schopný toho hodně odběhat, tak proč by nebyl schopný toho hodně odběhat i směrem dozadu. Pogba se na sebe taky hodně zapracoval a myslím si, že tahle záloha by mohla fungovat, nebo by to aspoň mohli zkusit. A když to nevíde, řeknou si OK, Van de Beek byl krok vedle, dáme ho na střídačku, máme aspoň náhradu za Bruna, když se zraní. Nemyslím si, že to zkusí a jeho role teda bude nejspíš ta, že bude nastupovat z lavičky nebo do méně důležitých zápasů. Van Basten také poukázal na délku jeho kontraktu, která je nastavena na 5 let a to je dost dlouhá doba. Když bude chtít Donny odejít, tak bude muset nějaký klub zaplatit sumu, s kterou bude vedení United spokojeno. A ta částka nemusí být vůbec malá. Van de Beek si tedy přestupem do Manchester United může zničit kariéru, na což Van Basten také poukazoval. Přestup byl hodně kritizován vlastně hned, jak se uskutečnil. A ten, kdo ho kritizoval, má určitě pravdu, nebo zatím se ukazuje, že má pravdu. Ale proč se Donny vlastně rozhodl právě pro United? On sám přeci musel vědět, že to bude mít extrémně těžký dostat se do základní sestavy. Hrály roli peníze nebo ho Ole prostě přesvědčil tím, že bude dostávat dostatek herního prostoru? To je vlastně asi jedno, ale co nechápu je, proč nepočkal na jinou nabídku. Zeměl údajně i Real Madrid a přestup sem by dával podle mě větší smysl. Zálohy jim stárne a jeho konkurencí by tak byl Odegaard, kterého by byl schopný posadit. Van de Beek si podle mě měl více rozmyslet, kam přestoupí, než se rozhodl, protože kdyby ještě rok zůstal v Ajaxu, mohl za rok odejít někam jinam, protože nabídky by určitě měl.
Co myslíte vy? Dokáže se Van de Beek prosadit v Manchester United? Nebo mu tento přestup zničí kariéru? Určitě mi to dejte vědět do komentářů. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli ano, tak určitě nezapomeňte dát like. Ode mě je to pro dnešek všechno, tak se zatím mějte. Čau.